Hele, tak já mohl bych jednou rozbalovat dárky. Dostali my, já. Já jsem vám koukala dohromady jako. Dobrý den. A co dáme si, dáme si? A co dáme si, nebo co? Chodvinek myslí trochu perničku. Já takhle. Tam všechny svátky. Jenom takhle. Kamenovali všechno nejlepší. Náznak, je tam znak. Tak ukaž, jak moc si líbová. Otvírání dárky. To otvírá tam. A jdeme dál. Třeba den, dva, a furt můžeš lejt a furt tři dní nech spátky nový. Dej den kam můžeš lejt. Tak to je kvalitní paní balička. No ten skalupáři, tak potřebuju... To je myslím, možná je zavinovačka tam bude někde. No, jako každopádně díky. To je totiž náš Ježíšek. To je náš mají krásný čas. Stávej takový. Takový si říkám, ještě hodinu mám na hodinu. A nebo si říkám, už bych měl víc spát.
Takže tam se tam za ten Maria Velký! Maria Velký! Tak to škube, jo? A nejde to tak hrozný. No, dá se to vypušet, to se zvykne. Jako píha. Jo. Štípe to. Si zvykneš. Mě to poprvé bylo úplně hrozně. Ale pak jsem...